s těmi do toho skáčete. Jednou v tobě do toho někdo skočí a hned si naštvaná. Ale to ti řekla pravdu taky. No však řekla, co jim řekne. Že má taky pravdu. Já jsem řekla, že má svoji pravdu. Když mluví, tak všichni poslušně poslouchají. Ale ne, ale já nevěřím, že ty mluvíš, protože jsem neviděla, jestli to mluvil vlad. Jo, protože jen Pája má slovo, rozumíš? A já jsem jenom slyšela něco. Tak teď říkáš pravdu, protože když Pája začne mluvit, tak vždycky do toho skočíš, to je pravda. Ale ne, já jsem neřekla něčemu, že Pája má slovo, kdyby jako jsem zase říkala vaše kdyby. Já začnu mluvit a něco se nelíbí, tak mi pak zase do toho chce skočit Lucia, že? Jo, to je, jo, sorry, je to na polici, jo, a jako je dělej, to, pojď na ty dvě. Ale zase se mi na tobě, Pájo, nelíbí, na tobě se mi zase nelíbí, Pájo, že občas někdy opravdu dokážeš kysele hnusně zaútočit na tu Romanu. Jo, a to, často. Když prostě někdy a do hele, ne, to, ale řekej na mě. Často a do tečka. Tohle já s tebou nejdu, tady chtěl dělat často nějaký peko, to v žádném případě. Chceš to nebo to nechceš, Vlado? Jdu, jenom jdu na záchod. No, co? Tak já tady nebudu čekat 3 týdny, než se rozhodneš. Já myslel, že... Jo, ano, aha. Já si dám cigánu, tak to dotřu, jo? Jo, jinak zetřela jsem tu zahradu. Jo. Super, koukej. No. No. A teď to tady neklouze. Jdeš nebo to? Jdu, já jenom vyhodí tady toto. Jinak někdo pořád háže to, tady ten jeden koš je vlastně jako kdyby nejídelní zbytek. A jsem tam to někdy vzali i jídeli. A Lusku má čas na všechno. Já jsem byla tady komunikovat. Já jsem říkala s těma zbytkama. Jo. A že to tady vydrží. Ale opravdu se Pájí tohle nedělej, ona na to není zvyklá. Jo, já teda s tím souhlasím. Dej mu facku. To není pravda. A s rozběhem. To ty si kolci, se tohle prodává. Mě ješ. Pájo, co? Kde se prodává tahle značka? Asi chtěl bych až na internetu. Už horodě. Jde, ne? Jo. Ale nejsem si jistá. Tak chci. To je super. To je na WC. To není na WC. To není na WC. To je na WC. To je na WC. A pak to je na WC. A to mělo záhne. Já tam stávám. Jestli tam houskujeme na to, Vlado. To víš, jo. Na co jdete? No, ani se jdete. On chce namasírovat nožičky. A nejenom to. Já myslím, že už jste se masírovali. My se masírujeme pořád. Já tak jenom tak zvědčím, že jste dělali problémy. Můžu něco dopustit. Dělali si to v klidu. Vy se to taky znudí, takže já jsem se dělala doma, mám borču, že tam sedím u netu nebo maluju a všude voda všude. To já tady si potřeba na to, že nejsem až tak čistý. Jo, je to jam zevnitř. To mám taky ráda zevnitř. Máš to, že ráda. Teď uklidila, tak to já to vím, že to musím po sobě uklidit, Vlaďochu, jeden. A víš, a ty jsi to vůbec nepochopil to ráno. Já jsem mám na to hlídat. Ale ne, že jenom hlídat, ty máš hlídat hlavně sám sebe, aby si neuklizel. Ty to furt nechápeš, co se ti snaží. Ty tady máš teďkom nějakou tu, jak se tomu říká, terapii, neuklizecí, Vlado. A aby se kontroloval, aby nepotřeboval uklizet. Chápeš to? Takže když se budeš kontrolovat, že nebudeš uklizet, zase si zase uklidil. Jsem si všiml, děvčata, no. Že se nám zhoršuje jazyk český. To jsem řešila už asi před týdnem. A ne, že zhoršuje, ale degraduje nám slovní zásoba. Strašně. No. Opravdu, to je pravda. A já vás ještě k tomu nakazuju. Za 3 měsíce, no a ještě... Ne, ale opravdu všem asi, že musíme čím dál hůř. Třeba normálně. Ale hlavně, že vás nakazuju. Nemáme takovou květnatou tu slovní zásobu. Když přišel Jafar, tak se úplně koukali. Že uměl květnatou. Že mluvil. Tak až tak jsem zase nekoukal. No to já jsem koukala, používal výrazy, které jsem tady v životě neslyšela. No ani bys už neslyšela. Tože tady... Romanko! No! Co tak to? Já jsem připravený. Jo. A jak to poznáš? Jak to poznáš, Vladu? Já chci okurku. Víš? Kde je okurka kyselá? Nět. Olej.
čističkem, taková věží vybalá, taková čističkem, vychlorovaná. Aha. A to už možná nepolezu, takže to tam nemusí být. Protože víš co, pili jsme dva dny, co chceš dělat jako bez těch masek dneska? Nebo bez nějakých rekvizit, nebo já nevím, něco. Jakou hru, co bys si tak zahráli, něco, napadá vás něco. Co jste měli už? Romeuli jste měli? Ježiš, já hlavně nechci nic hrát, bože. Ne, chceš ležet na gauči. Ne, tak ty dneska, ty můžeš, ty máš to, ty máš v hlavě jako to práci, ale... Ležet ne. Tak nemusím ležet, ale relax. Že? Ale klidně bych jako nějakou sportovnější aktivitku. Jo? Jo? Jakou, to jakou? No, já vím. Když máte přeci s těmi to hradí nám nejde, no. Nikde se staví, ale to hradí nejde. Nejde. Rockets, rockets. No, musím vyčůhat, pak se dělám to a pak už nevím co. Tak žehlit můžu maximálně. A to si myslím, že mě by nebyl divácky, nebylo až tak samozřejmě. Dneska nevíš, to jsem teda vlně těch zran. Asi po pátém životě jsem to dělala, víš, že to ještě neumím, tak to tady jestli... Jo, ale to dožná po čtvrtý, nebo možná jenom po třetí, ani nevím. Akorát to tam hrozně překáží taková ta klapka, že pak si pořídím takovou tu dozvržená, víš, jak to tak... To vrátá, že... Ale nepřekáží ti to tam, je to tam vlastně podstatě spíš překáží. A je to kolouzalo, je to kolouzalo. Jo, Evy, jo. A ta Evča to měla taky hezky si udělat, velmi rychle, velmi aha, hezky. Aha. Ona pláčí mi to delší, tím líp se k ním dostanou. Tak ona je vám ruce. Mám sportovní aktivitu za sebou na ruce, teď nějakou na nohy maximálně. No, vladu. Jaký boudr? Agent. Děcka na oběd, tam máte děcka. Krupovici. Já vím, ne. Že uděláme brambory, ne? Brambory si uvařit a... Jak se to obědváš, prosím tě? Pudink. No, právě, že nejsi normálně. Máš dětku, už nemáš chuť? Jo. Co si já dám? Jahody? Jo, to mám ten talíř vytažený. A kdo mi ho zase dal do ledničky? To je lomp nějaký. Já ne, já si myslím, že... Já jsem si, aby se to trošku pohřálo, protože jsem studený, tak já tam tu mozzarellu budu asi kroupat. To se nedala do ledničky. Kolik můžeme být? 4, 5. 4. Když se budu nudit, tak si ještě možná vyzkouším nějaký drdol. Takovej ten, víš, a to bude být víc vlnitý. Tady ještě lak jsem někdy zašantročila, jeden ten držák. No, musíme objednat lak. To jsou taky to držáky, na to, že tady bylo ještě dva dny, kdyby došlo. No, ale je horší. Ale tady je jako... Hodně to, silnej? Jo. Ten jsem nepotřebovala dneska, protože ono to padne za chvíli. Máš jak beton, jo? No. Aha. To nemůžeš si dát. To je taková byli, ne? Že tak ty to těma dělama, aby jim to nepadalo pod vodou do čumáku. A já mám asi i synčiny brýle, mi tam taky furt teče, takže jsem to furt vyklápila. A jo, jo. Kdo se těší domů? No jo. Všichni. A týden ještě to. Moc se už jenom ne týden. Jo, a ještě užij si to ještě, když je to teda finále, protože pak už jako, víš to, v normálním životě nepřinutíš ty lidi si hrát, jako kdyby až tak. A všichni busy, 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 práce, busy, že už pomalu není čas, nejenom se navštívit, ale ani zavolat, jo. Mm-hmm. No. To právě vůbec. No já si, jo. Já vůbec. Já nebo ní, já teda samozřejmě mám freestyle, že jo. I venku, ale nic ho nezbylo. Já vůbec, já jsem si to vyzkoušela, jsem ráda za to, že jsem si to vyzkoušela a vím, že už v životě nepůjdu takhle, no, že už jako... Já jsem si teďka myslela, že to bude nějaká adrenalinová blbost, víš, že pojede na tři týdny a takový to slaňování, takový ty vojenský blbosti podlítat, přelízat, a najednou toto, protože tam fakt jezdí lží v bahnu, jako v té ukázce první. A takový to vypadalo, chceš zažít dobrodružství, jsi svobodomyslný, aha, jako aby si zapadlo svobodomyslný, že tě pak zavřou. No to, ale to bych už zavřela, ať se to nemusí hřít. Vovovo. A zase ale hnusně.
Nejméně emotivním hráčem jste mezi sebou zvolili Romanu. To je blbost. Jak víte, emoce a city jsou to, co nás oddělí.